Vážení diváci, hostem Jihočeské televize je dnes rektor Jihočeské univerzity Pavel Kozák. Dobrý den. Dobrý den. Nebo bych měl říct designovaný rektor, protože vy se oficiálně vlastně ujímáte funkce 1. dubna. Ano, oficiálně do funkce půjdu 1. dubna, jsem jmenován prezidentem České republiky právě k tomu 1. dubnu. To jmenování mimochodem už máte za sebou, osobní setkání? Ano, to jmenování mám za sebou, proběhlo nedávno a byl to ohromný zážitek. Ten váš mandát je, řekl bych, mimořádně silný. Vy jste byl de facto jediným kandidátem a byl jste zvolen opravdu drtivou většinou hlasů toho akademického senátu. Takže kam se bude Jihočeská univerzita pod vaším vedením teď nově ubírat? Revoluce nebo evoluce? Ne, tak bude to určitě evoluce, protože myslím si, že Jihočeská univerzita má dobře našlápnuto, to kvalitní univerzita, ale samozřejmě ten silný mandát je i výrazem určité nespokojenosti nebo nějakých takových snah o to posunout univerzitu někam dál. A ten mandát, jak říkáte, byl silný, je to pro mě ohromný závazek, až se bude za 4 roky bilancovat, tak já doufám, že ta očekávání, která jsou docela veliká, že se mi podaří alespoň částečně naplnit. A kde se nachází to někam dál, o kterém jste hovořil? Co je prioritou nebo co je hlavními body toho vašeho programu, mandátu? Tak těch bodů je několik. Prvním bodem je kvalita. Kvalita, to je vlastně gro, kvalita výuky, kvalita vědy. Posunovat univerzitu dále, aby byla srovnatelná nejenom v regionu, v České republice, ale aby byla konkurenceschopná na mezinárodní úrovni. Dále zviditelnit univerzitu, protože my děláme plno věcí děláme dobře, ale z mého pohledu jsme málo vidět. A za třetí vidím takové věci, které jsou právě v tom managementu té univerzity, že tam jsou obrovské mezery právě v tom rektorátu a v tom řízení a zde je také ohromný kus práce přede mnou. To od vás nezaznívá mimochodem poprvé. Vy jste vlastně management univerzity pojmenoval jako hlavní slabinu už v roce 2016 to bylo, když jste kandidoval na funkci rektora rovněž. Co tím konkrétně myslíte, co by se mělo zlepšit teda pod vaším vedením? Tak, tenkrát byla situace trochu odlišná než je teď. Tenkrát ten management na univerzitě také nefungoval úplně nejlépe, nechci rozebírat detaily, ale univerzita v tu dobu nebo fakulty byly v podstatě hodně rozdělené a v té době se vlastně na jménu, na konkrétní osobě rektora hrozně těžko hledala shoda. To je rozdíl oproti současné době, kdy ta shoda mezi děkany se našla. Samozřejmě to mělo určitý vývoj, ale z mého pohledu se za posledních pár let hodně oddálil právě ten rektorát a ty fakulty jako takové. A já si myslím, že rektorát a univerzita jsou právě fakulty, tvoří ho fakulty a směřují ho fakulty, takže za mě určitě velká spolupráce s vedením fakult. Takže táhnout za jeden pro vás, nepolitikařit, nesoupeřit? Ono to vždycky bude částečně o politikaření, o soupeření, ale musí být otevřené, jasné, transparentní, což souvisí s nastavením rozpočtu a jasnými pravidly. Tak vy jste výraznou tváří Jihočeské univerzity už léta. Byl jste děkanem fakulty rybářství a ochrany vod, šéfoval jste výzkumnému ústavu rybářskému a hydrobiologickému se sídlem ve Vodňanech. Tyhle ty zkušenosti dají se nějak přetavit a využít v té vaší funkci rektora? No jednoznačně vlastně to do této funkce podle mě graduje zkušenosti s pozicí děkana, kterou v současné době tedy dělám 6 let, druhé funkční období, tak ty jsou určitě nezastupitelné a velmi důležité pro výkon funkce rektora. Je to manažerství, je to kontaktu s lidmi, řízení lidí. Když se řekne univerzita, co je vlastně důležitější, studium nebo výzkum? Protože k tomu patří oboje.
patří k tomu oboje a je to nedílnou součástí. Univerzita bez výzkumu, podle mě bez kvalitního výzkumu, nemůže poskytovat kvalitní vzdělání. Samozřejmě studenti musí být pro nás klienti, musíme jim nabídnout to nejlepší, oni jsou zákazníci a tím pádem musíme mít i ten kvalitní výzkum a kvalitní zázemí, aby jsme poskytovali v podstatě konkurenceschopné vzdělání, aby studenti po absolvování byli konkurenceschopní na trhu práce. To je důležitá věc. Vůbec jako provázanost studia i samozřejmě univerzitního s trhem práce. Jak to tedy je nebo bude pod vaším vedením s těmi vztahy, s průmyslem, zemědělstvím, prostě tou praxí? Tady vidím velké otevřené pole, kde se dá zlepšovat. My jako univerzita a fakulty mají našlápnuto dobře, co se týká spolupráce s praxí, ale řada věcí je otevřená. Já už jsem v tomto mezidobí už začal komunikovat s největšími hráči na trhu, nechci je jmenovat, ale už se jeví určité konkrétní body spolupráce právě s tou praxí. A vidím velkou mezeru nejenom, nebo šance, ani ne tak mezeru, ale šance nejenom třeba v zemědělství, ale hodně v technických oborech, které na Jihočeské univerzitě máme, ale máme je trochu skryté pod hlavičkou fakult, a leckdy se o nich neví. Mělo by to být třeba i na té bázi ta spolupráce, že si firmy, velcí hráči, jak vy říkáte, už vlastně dopředu hledají, vytipovávají ty mozky, které jim budou potom generovat vývoj, zisk, určitě, budoucnost. Určitě. Já chci vlastně začít od kontaktu se středními školami a vlastně ty mají v řadě případů velmi dobře navázané kontakty právě s těmito budoucími zaměstnavateli. A co se týká těch středních škol, chceme být právě i v těchto oborech, kde prozatím nejsme vidět, důležitý pro středoškoláky tady v regionu, aby z těch středních škol docházelo k co nejmenšímu odlivu mimo region. Já vím, že se to říká těžko, protože univerzita to je opravdu kolos, mnoho fakult, opravdu velice různorodého zaměření, takže se dá se těžko ze všeobecňovat, ale jak je to, když jste mluvil o tom, že student je klient a tak zase na druhou stranu univerzita určitě by měla mít a má nějaké požadavky, jak to je s tím přechodem mezi středním a vysokým školstvím, jací lidé mladí k vám chodí? Já myslím, že to, co tady zmiňujete, že je jakoby nějaká překážka, tak překážka není. Ono to, my stojíme o kvalitní studenty, o studenty, kteří chtějí kvalitní vzdělání. Takže pokud jim dokážem to studium satraktivně, dokážem je přitáhnout a oni potom budou mít kvalitní vzdělání, tak to si myslím, že se nevylučuje. Proto vlastně dost studentů odchází z regionu, nejenom odcházejí do velké Prahy, ale odcházejí také za kvalitním vzděláním ve svých oborech. Jak je to s mezinárodní spoluprací? Všechno je to propojené v té akademické sféře, tohle je opravdu mimořádně důležité. Pro mladé lidi je skvělé, když dostanou příležitost nejenom poznat jiný styl vzdělávání, ale i jiný styl života v cizích zemích. Jaká je mezinárodní spolupráce a mezinárodní postavení spíše Jihočeské univerzity? Pověst tak, Jihočeská univerzita se určitě nestojí špatně. Právě myslím si, že jednou z velmi silných stránek Jihočeské univerzity je ta kvalita vědy na Jihočeské univerzitě i ve srovnání v evropském či mezinárodním měřítku. Dokazuje to řada žebříčků. Samozřejmě liší se to fakulta od fakulty. Některé fakulty nebo spíše obory jsou nadregionální, jsou špičkové v té vědě, přírodní vědy zcela určitě. Pak máme humanitní obory, kde v některých si stojíme také velmi dobře i v mezinárodním měřítku. A některé obory jsou důležité zase spíše pro ten region v rámci profesního vzdělávání. Jsou naprosto nezastupitelné. Hodně se mluví, nebo mluví, ono se to děje, o digitální transformaci, vlastně vzdělávání. Jak to je s implementací nových technologií, metod v tomhle tom ohledu? Je to pro vás důležitá věc? Je to velmi důležitá věc. Paradoxně, já si myslím, že základní a střední školy jsou v tom skoro
více dopředu než univerzity nebo univerzita, že tam nám to jde trošku pomalej, ale my musíme zrychlit, protože k nám jdou ty středoškoláci, kteří už se orientují a my musíme v té digitalizaci zrychlit. I třeba právě kvůli tomu, aby jsme jim usnadnili přijímací proces, digitalizací přihlášek a dalších dokumentů. To, že je ta mládež už je na to zvyklá. A my nejenom kvůli úspoře pracovní síly, ale i kvůli tomu komfortu musíme tohle určitě začít rychle nastavovat. Tohle mě ani nenapadlo, když mluvíte o úspoře pracovní síly. Je to tak, nebo bude to tak, že umělá inteligence, nové technologie připraví o práci i některé pedagogy? Ne, to si nemyslím, že by připravila o práci pedagogy. Já tady mluvím spíše o té administrativní síle a administrativní podpoře. Třeba otázka centralizace činností rektorátu fakult. Ono to je hodně diskutované téma. Dneska řadu věcí si musí opravdu z té administrativy dělat fakulty, zajišťovat fakulty sami. A centralizace někdy zní jako nehezké slovo. Někdy. Ale pokud bude fungovat a třeba právě ta digitalizace tomu může napomoct, tak zde můžeme uspořit třeba právě tu administrativní sílu, která se může věnovat něčemu jinému. Univerzitní prostředí je prostředím, které do velké míry stojí na tradicích a použít sousloví nová tradice je vlastně svým způsobem jako nesmysl. Ale přesto na závěr našeho rozhovoru vám tuhle otázku položím. Kdybyste měl zavést na Jihočeské univerzitě jednu novou tradici, co by to bylo? No, novou tradici. Já samozřejmě mám v hlavě několik takových tradic nebo nových věcí týkající se akademických obřadů, slavností, věcí týkající se sportu. Ale já nebudu jmenovat z tohohle ani jednu z těch hlavních. Já bych byl hrozně rád, kdyby se zavedla slušnost jako tradice. Slušnost v akademickém prostředí, v politice, v normálním životě. Pavel Kozák, designovaný rektor Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, který se své funkce ujme oficiálně 1. dubna, byl hostem Jihočeské televize. Pane rektore, já vám děkuju za rozhovor a přeju vám ve vaší práci hodně zdaru a hodně síly. Děkuju. Vám děkuji za pozornost. Mějte se krásně.